Kyjovští skauti vyrazili s prázdninami na letní pobyt. Tábor postavili nedaleko Smraďavky u Buchlovic. Téměř 50 kluků a holek si užívá nezapomenutelné dny v přírodě. Takovým nástupem začíná každý den kyjovských skautů na letním táboře u Buchlovic, kam se vypravilo 43 dětí do 11 let. Vlčata a světlušky, jak si říkají, mají pestrý program během celého pobytu. Vše se odehrává ve skautském duchu. Děti se tak učí praktickým dovednostem a životu v přírodě. Děcka se tady snažíme hlavně naučit samostatnosti, aby se snažili postarat o sebe. Takže pod dohledem starších rádců, tady třeba řežu dřevo, já nevím, pomáhají v kuchyni. Jo, jinak tady prostě snažíme se, aby děcka měly hlavně zábavu, takže střídáme práci se zábavou a aby to bylo tak půl na půl, protože jinak by je to nebavilo. Děcka si tady třeba sami perou. Program dnešního dne začal přípravou dřeva do kuchyně. Po svačině budou děti odlívat sádrové stopy zvířat v lese, budou dělat otisky listů stromů a budou vařit přírodní čaj. Pak si zahrají nějakou hru a po odpoledním klidu půjdeme na přehradu na kánoe. Tematicky se celý pobyt odehrává na motivy Pána prstenů. Děti putují krajinou a snaží se překonávat různé překážky. Bavila mě etapovka a to ještě mě bavilo dřevo třeba, že jsme hledali v lese dřevo nebo jsme řezali. Líbí se mně, že tady děláme různé soutěže a hrajeme hry a... Třeba, že jsme vařili čaj po družinkách. V péči o neposedné a věčně aktivní děti má své místo také pořádek a režim, bez ohledu na skutečnost, že jsou zrovna prázdniny a 2 měsíce volna. Já si budu pamatovat, jak spíme ve stanech, protože se mně líbí, že nám tam třeba bodují, jak to máme uklízené. Intenzivních 10 dnů v partě kamarádů je prostě nezapomenutelných. Spí se ve stanech, jí v polní kuchyni, vaří na táborových kamnech a hygiena se odehrává jak jinak než v přírodě.